Jan Werich uměl vyprávět, no, to už jsem ale někde říkal. A to jsem říkal na té desce z Kampy. Tak tahle, ta bude z Velhartic. Ve Velharticích měli Werichovi chalupu. Na tu chalupu se jezdilo, když na Kampu přišlo jaro. A jaro přišlo na Kampu, když Werichův jezevčík začal spát na dvorku ve voze a ráno táhle vil, aby se už jelo. Jezevčík takhle rok co rok určoval jaro a rodina se pozřídila. Kde pak je dneska ten jezevčík? Kde pak jsou všichni? Jenom jaro přichází každý rok a vzpomínky na ty nádherný večery ve Velharticích zůstávají. Do Velhartic k Werichům přijížděli jenom ti nejbližší, nemyslím fyzicky. Chalupa to byla poměrně malá, obklopená zurčící říčkou a když byla veliká voda, tak jí byl plný sklep. A proto se neustále topilo v krbu, aby vlhkost nezlobila pána domu, který miloval sucho a slunečnice a lidi a hlavatky a dobré pití a pohodu a cigárko a rozšlápnuté boty a sednout si do měkkého. Co ten Werich vůbec všechno miloval? Já bych řekl, že Jan Werich byl jako hladká letitá vinná káť, vrchovatě plná lásky k okolnímu světu. A na každého, kdo byl poblíž, vždycky maličko z té kádě už plíchlo. Do těch Velhartic se vozilo všechno, jenom jediná věc ne, problémy. Ty nechával Werich ve městě. Takže krp nám hoří. Werich s oblibou říkával vždycky, že krp je televize chudých. A rád se díval do ohně, který mu vybavoval blízké. Plamínky tančí, tančí, takhle tančit umí jenom krásné ženy, to je málo platné. Kde pak je ta doba těch Jenčíkových girls? Ta po špičkách obcházená dámská šatna osvobozeného divadla. Na kterou z nich si vzpomene dneska? Ten moudrý člověk v kostkovaném kabátě s květinou v klopě. Na Světu s Pozilovou, Jiřinu Štěpničkovou, Blanku Valeskou nebo Vlastu Petrovičovou. Kolotoč vzpomínek se ustálil na ní. Nina se jmenovala, ano, Nina. Nina Bártu. Ta byla moc krásná. Já si tak pamatuju, že tady na tvářích pod ušima mývala takový jako chloupky, jako mají broskve. Takový, že když za ní bylo světlo, takzvaný kontralicht, tak to tak bylo jako taková malinká svatozář okolní. Moc hezká, měla takový hluboký medový hlas a byla vždycky taková naivní, tak se jako hrozně divila všemu, říkala, ale prosím tě. A taky ráda říkala lidem, oslovovala ráda lidi von, ne jako ty nebo vy. Třeba se ptala, kam šel, nebo jste kam jdeš, nebo kam jde. Ona byla krátkozraká. A já si tak na ní pamatuju, ona u nás hrála v moc hrách. A zajímavý bylo, že pak, když jsem se vrátil, teďka po roce 48, ona hrála, myslím, v Brně, a odtamtať, nebo já nechci křivdit tomu divadlu, prostě od nějakého divadla ji dali pryč proto, že má hlas, který patří minulé éře. Krásný hlas měl právě, jenže nebyl tomu pánovi, co jí dával pryč, si buď neuměl vymyslet jiný důvod, anebo byl raněn slepotou, což, jak víme, je trest boží. No, báječná holka je měl moc rád a no, tak to byla ta Nina Bártu, pak to, no, Hana Vítová, která se jmenovala Lašková, původně my jsme jí to vymysleli, to jméno Hana Vítová, protože my jsme hledali tenkrát mladou dívenku, hezkou, která by uměla zpívat koloraturu, do Goléma. A já nevím, jakým způsobem jsme se dozvěděli o ní a měli jsme s ní schůzku kvůli tomu s Voskovcem, tedy v té kavárně na Národní třídě. Jak pak se to tam jmenuje? Je tam ještě ta kavárna nebo není? Naproti Louvru, tam je tam dole biograf. No, já si vidíš, jaký jsem Pražák. Tam bývala kavárna, tam chodil Nezval.
A nezval se, tak pamatujte, tam chodíval obědvat, protože on vždycky měl sklon k tloušťce, tak jedl málo, ale dal si tam on strašně nad indiánky. Tak si tam kolikrát dal k obědu takovou misu indiánku a zbaštil to. Tajge tam chodil. No to tenkrát to bylo. V té době zrovna tato kavána fungovala jako takový klub těch avantgardních lidí. A my jsme si tam s ním dali rande a přišla taková mladinka, roztomilá dívenka, no mladá, 16 let si bylo, namalovaná, nalíčená tedy, neuměle tedy amatérsky, a chovala se velice, jaksi, světácky, světově, že jo. A byla roztomilá a komická současně tím, no my byli mladí kluci, ale daleko starší než ona, tím, jak nás chtěla epatovat. No tak jsme s tím mluvili a ona se nám líbila. A měla hrát tu umělou ženu tam. Takže my jsme právě potřebovali krásnou dívku. Nemusela být vynikající herečka, protože měla hrát jako umělá ženská. A hlavně musela umět zpívat. A to ona uměla. No tak jsme ji angažovali, a protože ona se nechtěla jmenovat Lašková, tak jsme přemýšleli, jak by se měla jmenovat, a v tom tam nezval kolem a zamával na nás. A já jsem, my jsem mu říkali Vítek, že ano. On se jmenoval Vítězslav Vít nezval. A mě tak napadlo, co kdybyste se jmenovala Vítová. A ona byla, ano, to by se mi líbil. No jsme říkali, no a Hana, k tomu to byla Hana Vítová. A ona na to přistoupila a tak vlastně jim vzniklo toto jméno, že ano. No, tak pak u nás byla jeden čas Hermanová. No Hermanová byla u nás, myslím, jednu sezónu. Ona byla v Brně, v Bratislavě. My jsme takový kamarádi celoživotní a ona s náma, s tou rodinou, že mě nějaký, nemůžu těžko říct, kdy byla Hermanová u nás jako herečka, jako Hermanová je. Tak jako je muzeum, nebo jako jsou tyhle ty věci, které se nedají popřít, tak v mým životě u nás jako Hermanová je. Že já patří k tomu divadlu, i když tam nebyla. Tudle jsem ji viděl. Jela v nějakým automobilu, vypadá výborně tedy, na ty leta. No, pardon, co to povídám? Vyprávění přerušilo cinknutí velké černé pánve z kuchyně. Verich předtuše labužnicky nasává vůni. Ví velmi dobře, že dneska bude pstruh po mlynářsku. A že pstruha po mlynářsku jeho žena Zdena umí zatraceně dobře. Maličko zakápnout citronem, hodně petrželky, Verich to prostě ví a těší se. Jak ten se dovedl těšit? On se těšil očima, on se těšil celou postavou, a že to byla postava. Na chvíli odchází pohladit psa, přidá ještě krapet citronu, aby to bylo opravdu tuto pravé kokosové. Ženy jsou náhle zapomenuty, dámská šatna mizí z kouřen dubových polen a my klepeme na šatnu pánskou. Dcera Jana přináší ze sklepa žbánek červeného. Červené víno totiž miloval Miloš Nedbal. Everich se vrací. My jsme měli moc dobrý herce u nás, například Miloš Nedbal, profesora Nedbala. Co si znáš, ne? A to je roztomlejho. Já ho znám, Nedbala znám, no, 108 let, 109 let, protože já bydlel v Dejvicích a on bydlel v Dejvicích a jezdívali jsme jako kluci do školy. Tomu, kolik mu to mohlo být? 16, 17, no, po první světové válce, tak řekněme kolem roku 20. ne? On je snad mladší než já o rok nebo tak. A zajímavá věc je ta, že já jsem ho vydával v tramvaji, on jezdil se svým tatínkem, který vždycky, já jsem myslel, že jeho tatínek byl lesník. Až on vždycky chodil oblečený báječným lesnickým, měl lesnický šaty a takový klobouky a kabáty a pláštěnky. A já jsem měl takový dojem, že on je syn toho, že jeho tatínek je lesník nebo něco. A tenhle ten Nedbal Miloš už v 16 letech měl pleš. On měl pleš, on měl nejné úplnou a měl takovou pleš, takovou hlavinku, takový jemnoučích míří.
A my jsme se znali od vidění, jako kluci. A já jsem se pak po letech ptal, po letech mě tak napadlo, pánu, poslouchej, Miloši, tvůj tatínek byl něco lesního, ne, nebyl? A jak to, že jste bydleli v Dejvicích, když byl? A on se dal do strašného smíku, říkal, ale to se pleteš. No to bylo za války a po válce, kdy byla nouze o látky a o šaty. A on měl, myslím, bratra nebo příbuznýho, který byl také umřel. A on tu celou gadrobu po něm zdědil a ona mu byla. No tak prostě chodil v těch šatech, taky bylo těžko sehnat šaty. A on vůbec neměl tohle sama co dělat. On jenom by se tak dalo říct donášel. No, s nedbalem. Nedba má velký smysl pro humor a mým, ale taky, to taky patří takovým těm věcem k kamenům osvobozeného divadla, bez kterých se to nedá představit. On byl u nás, pak odešel, pak se vrátil a já vždycky, když ho potkám, my se teď málo vidíme, ale když ho potkám, tak mám vždycky velkou radost, protože to jako když potkám, mám kus sebe. A to potom, když už člověk je starý, tak najednou potká tyhle starý kamarády anebo kamarádky, tak vlastně, jako kdyby si zaskočil do těch dnů, kdy to bylo všecko živý, kdy to nebyla než vzpomínka. Tak to byl Nedbal. No a potom, jako, když už jsme u této staré gardy, no tak Bohoušek Záhorský, tedy náš, tedy poslední žijící český gentleman, to je roztomilej kluk. Mně se líbí na něm to, že to si že na něm. Mně se na něm líbí moc věcí, ale o něm se povídá anekdota, nebo jestli je to pravda, já nevím. Když on, to už je taky asi 20 let, přišel k Národnímu divadlu a zkoušel tam, a znáte, ta jeho dikce je taková přeci jaksi dost známá, že ano? A podobnou dikci, tedy ještě snad více takovou dikci měl Steinmar. A to se vypráví, že když tam Bohoušek přišel a zkoušel a Steinmar se díval na tu zkoušku, tak po ty zkoušce přišel Bohoušku a řekl mu, pane kolego, my se budeme muset dohodnout, jestli vy budete dělat mě, nebo já budu dělat vás. To se mně moc líbí. No tak Bohoušek ten hrál u nás takový ty parádní, on byl šprechr, jak se říká. A nejenom to, on byl vážný kamarád a kumpán. Když já si vzpomenu, co se chci, Šavle hore, když chodili si podívat, když jsme chodívali k šuterům a tam v tom takovém lokálku, tam se scházelo Svobozené divadlo se svýma kamarádama vždycky podívadle. A když nás to tak někdy napadlo a najednou Bohoušek vykřik, Šavle hore, no tak to se pak táhlo Prahou tedy. A myslím, že taky Bohoušek Záhorský jednu dobu patřil mezi takovou, mezi tělesnou gardu rytířů mé manželky, tedy se jí obklopili a prostě mě řekli, abych si šel svou cestu a šli si někam na flan. No a no tak tohle ten Bohouškový Záhorský by se dalo povídat. No a pak jsou takový dva nezapomenutelný a to je Franta Černý, že jo? A takový Václav Trégl. Tak Franta Černý, to byl takový zajímavý člověk. Franta Černý byl svým způsobem velice jednoduchý člověk. On nebyl ani zdaleka intelektuál, a což bylo na něm moc hezký, že se taky nesnažil a nepředstíral, že by byl intelektuál, čili čím se uchránil toho býtipa intelektuále. On byl velmi tlustý, ačkoliv zajímavý je, že já znal jeho rodinu. Tam nebyl, to byl jediný, to byl zřejmě nějaký takový ten žlázový případ. A on byl velmi pružný, on byl půvabný v té tloušťce, takovou čistotou, takovou, a tak, jak bych to, jak se, a výborný rybář, já jsem se mězdíval na ryby, a vždycky jsme měli spolu velkou srandu. No a zajímavá věc je ta, že on nás měl rád a my ho měli rádi taky, a že když jsme spolu spolupracovali, on s náma, a myslím, on nám věřil, tak v té naší spolupráci byl Franta Černý vždycky lepší, než když dělal někde jinde, když jsme třeba tady nebyli. Tam podléhal mnohdy nevkusu těch režisérů.
Až to my jsme se vždycky těchto věcí vystříhali a my jsme nikdy jako z té tloušťky na té tloušťce nekapitalizovali. A to je nádherný slovo. To je nádherný slovo. Takže on se vždycky, on, my jsme si mu psali role na tělo, pochopitelně. A to myslím vůbec byla taková věc. Že my jsme psali role pro herce a pro ty lidi. Já dodnes, když píšu něco, třeba pro film nebo tak, tak vždycky musím vědět, komu to píšu. Když nevím, komu to píšu, když si neumím představit, tak mi to nejde. Tak kolikrát, když jako nevím, kdo by to hrál, tak si třeba vyberu nějakou herce, třeba nějakou, který se mi líbí, třeba tady, nebo ve Francii, anebo v americkém filmu, a teď to píšu pro ně, nebo pro Mastroianniho to píšu. On to pak třeba hraje nějaký, já nevím, někde někdo. Já bych to vůbec mohl tu figuru oblíknout. Psát role na tělo. To Werich uměl znamenitě i v tom vyprávění. Teď se na chvilku odmlčel, prohrábnul oheň, sáhnul po skleničce a pod další figuře z pánské šatny. Trégl, tak Václav Trégl, tak Trégl dělal, když jsme začínali tady na Malé Straně v 27. roce, tak ve Spoketku, tak Trégl, jak se tam, jakým způsobem, to už nevím. Tam dělal osvětlovače. On tam dělal těž osvětlovače světla, no tak tam se dělal si rozsvěceval světlo. Tam bylo čtyři reflektorky, no tak když tam jeden nerozsvítil, svítil druhý, on to nebylo tak. No ale dělal to tam. Já se tak pamatuju, Jemenátko, to byla ukrutná sranda. Ona tam byla, ta tanečnice, ona tam spolupracovala Osvobozeným divadlem, už s tím ještě, než jsme k němu přišli, ještě s Honzlem a tak, Holzbachová. A tam měla psa, takového dlouhochrstýho, taky jako, no nevím přesně, co to bylo za rasu, ale vypadalo to jako ten portviš, ale šedivý. A já si jenom pamatuju, že byl velký kravál, protože pes byl najednou modrý. Místa má červený a on ho prostě... Trik z dlouhý chvíli na šminku. Ono to z něj šlo těžko dolů než vazelinou. A vím, že to byl velikánskej, tedy veliký magláš, ale... A to se to bylo poprvé, když jsem si jaksi Trikla uvědomil před těma 40 nebo kolika lety. No a pak byl u nás v mnoha hrách. Já si u Trikla vážím takového zvláštního herectví. On vždycky, když jsme s ním hráli s Voskovcem, tak jsme byli, on byl v takovém zvláštním tranzu. On měl očička jako zavostřený na nekonečno, takže když se na nás díval, tak vlastně se díval krz nás, jo. On se nedíval nás, on se díval krz nás a byl v takovým, když se člověk na něj díval zblízka, tak bylo vidět, že v takovým napětí prapodivným, takovým, jako kdyby byl nějaký hypnóze nebo... Mnohdy mě připadal až jako médium, protože on měl fantastický extempore. On měl v extempore, který Voskovce a mě, on nám tedy opravdu, on nás inspiroval těma extemporama. Tam byla jedna scéna například, kde on hrál soudce v Oslu a stínu, kde on dělal toho soudce Paprikidesa a my jsme byli ty dva obžalovaní. A ta scéna narůstala, až trvala někdy až skoro hodinu a musela se krátit. Jenom proto, že z těch jeho improvizací a z našich narůstala takový abstraktní les srandy, ukrutný, že to se nedá. On tam mlátí, já se tak pamatuju, my jsme tam hráli třeba jenom, abych ti dal příklad. No tak tam měl ty papíry a ty papíry se pak vyhazovaly do vejšky, tak tam byla makulatura. Makulatura, to jsou odložený a neupotřebený papíry, které se posílali zase do těch fabrik, že já zase dělal nový papír, to tenkrát se tomu neříkala brigáda, to bylo před válkou a no ale zužitkovalo se to a to se koupilo na kila, aby se tam, protože to denně se to spotřebovalo, řekněme 2-3 kila, jak se to tam rozhazovalo, roztrhávalo a takže tam byly různé věci a mezi jiným tam taky byly různé takové dotazníky. No, tak to je věčně, v Římě měli dotazníky, ale ve starým. A já vím, že třeba najednou
On tam šach do toho, vzal tu jednu věc a čet, co tam bylo. A tam bylo napsáno kulatina a kolik. Ona to byl dotazník nějakého ministerstva lesů na nějaký lesní závody, kolik mají toho, čo... A ona byla kulatina a kolik. No a teď my jsme stane, teď jsme třeba řekli 17 čtverců. Prosím, pište 17 čtverců. A teďka javorového, štípaného. A teď to všecko čet, ale s takovým elánem a s takovou opravdovostí, že to nutilo člověka to akceptovat. A on, myslím, taky Voskovec o tom někde píše, to by, kdybych si dal práci, tak bych to mohl najít tadyhle někde v tom klobouku ve Křoví a hrál Drákulu, on hrál v Robinovi z Vojníku, on hrál všecky možný a vždycky na sobě takovou něhu. To vyprávění je teplejší než ten krb. Tomu se tady po té zimě nechce nějak hřát. Dcera Jana rozdává deky na kolena, aby nevzniklo revma, a ve vzduchu visí otázka, kdo byl u nich na divadle vlastně hvězda, když tam těch hvězd bylo tolik. Jak je to vlastně na divadle s hvězdama? Jako hvězda v tom smyslu, že někdo je hlavní v něčem, nebo že něco výjimečně umí, a že v něčem velice dobrý a tím pádem se stává hvězdou svého oboru. No, myslím, že to je velice přirozený, protože konec konců hvězdou nemusí být herec nebo herečka, tedy ve svém oboru. A teď taky může být uklízečka hvězda. A když potřebovali jsme něco, to jeviště uklidit velice dobře, tak jsme zavolali, dejte, ať to udělá paní Pavoučková. Paní Pavoučková ví, jak se to dělá, ta to umí. Ona byla svým způsobem hvězda ve svém oboru. Já vím, že v divadle jsou si všichni rovní. Že v divadle je stejně důležitá biletářka jako ten herec, co hraje. V tom kolektivu divadelním jsou ty lidi vždycky stejně důležitý. Teoreticky a eticky. Pokud ty lidi vždycky to mají rádi a chtějí to rádi dělat, tak to bez nich nejde, pochopitelně. No, už jsem to už říkával Václav Vidra, a tedy otec toho Václava Vidry, ten vždycky říkal, jdu úřadovat divadlo, protože byl na Národním divadle, že ano, a on říkal, u nás se divadlo ani nehraje, ani nedělá, u nás se divadlo úřaduje. Tenkrát on říkal úřadovat. Úřadovat divadlo se nemá, ono se nemá úřadovat nic. Bohužel se jenom úřaduje. On ten kolektiv se nedá sehnat najednou, to vždycky musí vzniknout. No jako chleba se nedá dělat jen tak, musí být kvásek nějaký. Ne, no tak to obyčejně vykvásí, něco vypadne, něco jde pryč a něco zůstane najednou během roku dvou, obyčejně to trvá dva roky, se to začne, jak říkají američtí Češi, šejpovat. A hovor se pomalu stáčí k jídlu. Everich vyměňuje na stole víno. Pstruh si totiž žádá bílé. Ale ještě chvilku si musí na rybu počkat a my s ním. Paní Zdena poslouchala s námi, takže se to všechno trošku pozdrželo. A už je tady máslem vonící pstruh. Já děkuji za kulinářství poslechu i za to kulinářství na talíři. Everich z ručnosti chirurga porcuje rybu a upozorňuje na líčko. To je totiž tak. To je taková růžová pochoutka u žáber, kterou neznalci vracejí i s kostičkami. To se tedy u Verichu nemůže stát. Stůl je uklizen a je čistý pro další vyprávění. Problémy, jak už bylo pověděno, zůstaly ve městě. Budeme poslouchat o gigantické nesmyslnosti, kterou nelze logicky vysvětlit. Která ale byla, ta se stala. Jan, posílen pstruhem a douškem, mrká spokojeně za brýlemi a sám se předem usmívá. Vrhá se do vyprávění s takovým elánem, no, řekl bych, s mladickým elánem. On je totiž opravdu pořád mladý. Režisér Karel Steklý, tehdy mladý divadelní inspicient. Karel Steklý kouřil dýmku a vždycky dobrou dýmku. Dan Hilky a takovýhle ty nejlepší značky.
A vždycky kouřil dobrý tabák, anglický tabák. A v té době se prodával v Praze v té hlavní trafice tabák anglický. Myslím, že to byla Craven Mixture, jestli se dobře pamatuju. A to byla v takových patronách. To byly takové jako kračoučky cigáro v takovým růžovým papíru. A na to byla taková jakoby tabatěrka, kam ty patrony, tam se jich vyšlo 6 a uprostřed byla taková, takový zařízení, které mělo nahoře píst, takový pístek, takže do toho se dala ta patrona s tím tabákem, to se nasadilo na dýmku, ten píst se zmášk, ten vytlačil ten tabák do ty dýmky a bylo to nacpany. No tak hračka to byla, že? Hezká hračka a stalo to 30 korun. No a já jsem, Stekli mě na to upozornil a říkal, kouknou, tamhle v té trafice mají takovou věc a to si mají, to by si mohli koupit, to je dobrý. No já jsem si to koupil a musel jsem si k tomu taky koupit ten tabák s těma patronama, který byl v těch patronách, že ano. A říkali jsme tomu kanón. A jedno mě Steklý také říká, kouknou, ten jejich kanón, oni to nepoužívají, tak mi ho dají. A Voskovi byl to u nás setně, Voskovec to poslouchá, a jaký kanón? No a Steklý povídá v rámci hovorizmu, ale to je taková věc, tady máme s panem Verichem. Já říkám, to je takový kanón, to tě nemůže zajímat. A já jsem povídá, a před Voskovcem říkám Steklýmu, no jo dobře, ale to si pro něj budou muset poslat. No nevím, jak to zařídějí. Ono to bude, ono to, takový 2-3 páry koní to utáhne, a to já udělám. Kam si mám pro to poslat? A jsem říkal, no já ho tady nemám, víte, já ho mám v Rakousku. Já ho musím nejdřív dopravit sem. A teď jsme si tuhle pomyslnou hru s tím kanónem hráli, Steklý a já, skoro každý večer, až prostě asi během takových 6 měsíců těchto rozhovorů, to nebylo každý den, pochopitelně, jsem už byl tak k jaru a říkal, už jsem říkal, jo, tak já počítám, že zítra bude na kampi a tak si budou muset pro něj poslat. A tak říkal, no a jak myslej, co myslej, že by ho tady ten kanon tak utáhlo? Já jsem říkal, no takový ten valník, nejlíp ten valník, co má těch 20 nebo 30 kol, no takových 2-3 páry těch pinckavských koní to bude muset být, protože to by s tím nehnuli. A taky říkal, pod kamenným mostem to projede. Já jsem říkal, jo, to je změřený, ty projedou. Říkal, no tak dobře, tak on si tam volá, tak já tam zítra ráno pošlu, v kolik hodin? Já jsem říkal, no snad nejlíp tak v 6 hodin ráno, aby to tak nerušilo. No, a druhý den 6 hodin ráno, někdo zvoní, pak z Deníčka přišla mě říct, tam jsou nějaký dva mužský venku a chtějí s tebou mluvit. No tak já jsem musel vstát a tam vstali takový ukrutný pořízkový, jako veliký silný chlapy a měli takový dodací listy průpisový, žlutý a modrý a říkali, tady máme nějaký kanón, přivez vašnosti. No tak mě to podali, já jsem to vyplnil, podepsal. No a jsem řekl, počkejte, šel jsem, vyndal jsem ze šuplete tu maličkou stku, že ano, tu věc. To mohlo vážit, no tak já nevím, 4 deka nebo 5 deka, prázdný. Dal jim, jsem jim to a oni to vzali obřadně na takhle na obědlaně, to je vidět, že už jim Steklý řekl, jak to mají vjat. A sestupovali a odešli. A já běžím k oknu a před tím barákem u nás, to se bydl tenkrát na kampě, se ta hospoda bývala u měšťánku v prvním patře a tam dole stojí ten ukrutný valník a 2 páry pinsgavských koní, těch, co mají ty fantastický zadky s těma blond vocasama. A ty 2 chlapy tu věcičku dali na ten valník, nasedli, mlaskli, práskli bičem a pomalu s tím odjížděli směrem pod kamenný most a Steklý, aniž by se bohlít a podíval na mě nahoru a zkazil tu věc, tak krásně šel pomalu za níma. No a já jsem zase šel spát, protože byl asi 6:30. Tak co? Líbilo se? Já se přiznám, mě ohromně.
To byl úplně jiný humor, než ten, který tak dobře známe ze scény Voskovce a Wericha. A je dobře, že nás Werich nechává nahlédnout za oponu neznáma. Prosím očima o další příběh, jako jsem před malou chvílí očima prosil ještě o kousek té ryby. A Jan lámal a dával a lámal a dával. Pravda je s námi, to si počkáte, nikdy se nebudem zase míru vám. Pravda je s námi, však se dočkáte, že se nakonec my budem nejlíp smát. Svět patří nám, pro všechny dosti mít, tak jen za to vzít a plivnout do dlaní. Svět patří nám, a kdo je optimista, bez řečí půjde s námi bez dlaní. Svůj život utrácí, kdo se bojí snad s námi za práci, za mír bojovat, protože svět patří nám, pro všechny dosti místa, jen za to si zaplivnou do dlaní. Právě to jde to uskutečňování hovadnosti. To, jak si ten vrchol byl opravdu v roce 37, když jsme vítali Friče u Brna. To, my jsme tenkrát udělali film Svět patří nám a Frič to se stříhal, že ano? A šlo o to, že nám ukáže sestříhanou kopii toho filmu. My jsme v té době hráli v Brně, byli jsme na zájezdu a Frič měl přijet za náma a měl ten film přivést a měl ho nám ukázat. No a my jsme si tenkrát vymysleli takovou tedy velkorysou recesi. Ale tak jsme si prostě vybrali místo v lese a objednali jsme si a opatřili jsme si, vypůjčili jsme si v Národním divadle v Brně kostýmy z opery bulharský, český, Škypetárský, no prostě jak co měli. Jarda Kopecký, můj bratranec, ten například tam byl polonahej, ale měl přes sebe tykří kůži, plešatej faun s knírkem, no. No tak jsme to všechno oblíkli a na tom místě, který jsme si vybrali na silnici, která vede do Brna od Prahy, tam jsme si to místo určili. Oblíkli jsme celý ensemble, balet, všecko, hudbu, která tam byla taky. Všecko bylo v krojích a my jsme měli kamaráda, který se jmenoval plukovník Plas, tedy on se jmenoval Plas a byl plukovník a byl myslím v té době velitelem letectva na Moravě, taky veliký srandista. A s tím jsme si na mapě našli místo, veliký dub na generální mapě, na generálkách bývá takový starý velký stromy, staletý, taky zaznamenaný. A přesnou, precízně, jako kdyby to byla bitva, v určitou minutu on se měl objevit se svým aeroplánem nad tím dubem, tedy
střem hlav letět na ten dub a tam zakroužit, že ano, a měl přistát v Ivančicích, což bylo nedaleko, v poli, kde se pěstoval chřest. A mělo se to všechno potom hnout, všechno se to bylo dirigováno do těch Ivančic na chřestové hody. No, zašlo to ráno, ten Frič přijížděl, to jsme si nechali potvrdit z Prahy telefonem, že opravdu vyjel. On měl svůj vůz, jel ze svojí paní a v Ostrovačicích na něj čekal náš šofér. No, Arturek, podivín, roztomilý člověk, ten jel naším vozem do Ostrovačic a měl nařízeno, že tam počká na Friče, zastaví Friče, požádá ho, aby přestoupil do našeho vozu a poveze ho pomalu, aby byl přesně v určitou minutu tam pod tím dubem. Mezitím jsme na ten dub uvázali a na druhou stranu přes silnici, na jiný stranu jsme uvázali takový veliký nápis, který jsme si nechali udělat, na kterém bylo napsáno Vítej nám o tvůrče Jánošíka. To jsme tam napnuli. No samo sebou, že se tam začali stavět automobilisti, kteří jezdili kolem, co se děje. No tak jsme zavolali a poprosili četnickou stanici, aby nám tam poslali nějaký četníky, že tam filmuje. No oni nám tedy rádi nám pomohli, a takže tam četnictvo stálo jak směrem od Brna, tak směrem k Brnu a jak si buď zastavovali automobilisty, anebo je hnali, protože by nám tam nepřekáželi. No a mezi tím Machov, choreograf Machov, měl taky na sobě takovou kůži a ten vylez na ten strom, na ten dub a tam na tom dubu halekal jako Tarzán a měl skočit jako Tarzán dolů, až přijede Frič. To všecko bylo připravené, Zdeníčka obstarala kostýmy, ty holky baletní se oblíkly v tom lese, to se všecko udělalo, to bylo od rána se na tam pracovalo, bylo to zrežírované, támhle byla jedna skupina, támhle a na daný znamení se to mělo všecko vyhrnout a uvítat toho Friče. No a taky se to stalo tak. Frič přijel, Arturek ho zastavil v těch Ostrovačicích a pod nějakou záminkou ho požádal, aby si přestoupil do našeho vozu. No tak si přestoupil a jel, Arturek jel pomalinku se stopkama v ruce, tak aby byl pod tím dubem, já nevím, řekněme v 11.05. A skutečně tam přijel v 11.05 v tom momentě. Ten se skočil z toho stromu, Jarda Kopecký vyběh ven s tím šalmajem, vyběhly ty naše holky na tu silnici, tančili, hudba, kapela začala hrát, že ano, Ježek ovšem tedy v plzeňském kroji, všecko tam bylo, my taky, a ten Frič přijíždí, tohle se děje, on vystupuje a v tom momentě ze zhora obrovský kravál a takový pěkný bombardák líznul ten dub. Co, pan plukovník Plas tam byl přesně na minutu, líznul to tam, začal tam kroužit a ten vystoupil ven a v tom přišla jedna z voskovcových žen, Madla, francouzka, a přinesla na takový ošatce chleba a sůl a tato francouzka, která se nikdy nenaučila česky, s velice těžkým francouzským akcentem podávala Fričovi ten chleba a říkala Slovan všude bratrý má. A načež paní Fričová Suzanne Marville dostala velkou kytici a Frič se rozbrečel. Tak on se tak chechtal, najednou mu takhle slzy a vzlikala a hrozně nám děkala, protože ho to dojalo. No tak potom ovšem se to všecko obrátilo a jelo se do těch Ivančic, ovšem ten Plas tam bohužel nemohl přistát. On se o to pokoušel, ale ono bylo nějak tenkrát, pršelo těsně před tím a on se bál, že by tam ten aeroplán postavil na nos, protože to bylo měkký. Tak odletěl, ale přijel automobilem samo sebou, že tam byl. No tak toto bylo uskutečnění hovadismu. Ovšem to nebylo všechno.
poněvadž ono bylo spousta jiných věcí. Jeden z našich zaměstnanců, tento muž, se jmenoval Antonín Novák a říkalo se mu Hovadnej Tonda. On křičel, on hrozně mluvil takovýmhle způsobem, no jináč se mu neřekl než Hovadnej Tonda. Ten měl pro hovadismus obrovský vlohy, tak byl jeden z veleknězů hovadismu. A ten například neudělal nic normálně, takže Hockovec byl svým způsobem takový kořen v tom divadle. Ovšem vědomě, on věděl, že on to rád dělal, trpěl. Například on si nechal ušít šaty u Bárty a Hovadnej Tanda a Steklý a já jsme se smluvili a nehanili jsme mu ty šaty. My jsme mu je nehanili, to by byl Hockovec byl na to moc chytrý, to by poznal. Jen se tak občas utrousili, Hrgo, tadyhle by si to mohl nechat nějak, ti to dělá faledík. A takže on potom ty šaty ho přestali těšit a prodal je Steklýmu za babku. A Steklý si je nechal přešít a říkal, pak přišel říkal, kouknout, to jsou ty šaty, co se jim nelíbily. Viděj, jak jsou pěkný. Ovšem Hockovec tohle věděl. Ono ho to tak trochu těšilo, on to tak trošku nahrává a vždycky říkal, a vy mi zase ty šaty budete hanit. Já vám je ale, říkal, Steklý, já jim je tentokrát neprodám. A Steklý říkal, aba jo, ještě rád mě je prodaj. A tak tenhle ten Hovadnej Tonda porád chodil za Hockovcem, říkal, kouknu ty její hodinky, prodaj mi ty hodinky. A Hockovec říkal, a co budete dělat s těma hodinkama? No, voj, koupím, jako jim za nich dám 30 korun. Hockovec říkal, to ne, 30 korun, to je málo. On říkal, já jim dám 45 korun. A Hockovec říkal, to jo, to bych chtěl, ale ne najednou. A tak oni se prostě umluvili, že on mu ty hodinky prodá a on mu je bude splácet po 5 korunách ročně. To znamená 9 let. Ale ovšem ne 5 korun bůra, to na kovovou 5 korunu, o Velký pátek mu dá jenom tenkrát, když do 9 hodin do rána nebude pršet. Kdyby do 9 hodin do rána pršelo od půlnoci o Velký pátek, no tak pak ten rok neplatí nic až příští rok, o to se odkládá. Hockovcovi se tohle strašně líbilo, říkal, to je výborný kšeft. Tak mu ty hodinky prodal a to já nevím, to bylo tak někdy v zimě. No a o Velikonocích, o Velký pátek ráno přišel k Hockovcovi Hovadnej Tonda, po 9 hodině nepršelo a přinesl mu první splátku, tedy kovovýho bůra, zalitýho do obrovský skleněný koule, která měla asi 6 kilo. Takže to bylo samo o sobě krásný, velká skleněná koule a uvnitř v tom skle byl zalitej ten bůr. Tak Hockovec to přijal a podepsal mu to stvrzenku, že už mu je dlužen pouze 40. No příští rok pršelo, tak mu nedal nic. A potom příští rok nepršelo a přinesli mu bednu velikou. Nějaký lidi ráno zazvonili u Hockovce a přinesli mu bednu. Od pana Antonína Nováka splátku. No tak on tu bednu přijmul pochopitelně a oni odnesli domů k nějakému dobytu a on tu bednu otevřel a v té bedni byla velká krychle, taková škatule a tam nějaký držadlo zde otevřít. No tak on to tam vzal a otevřel a z toho vylítla ven rychle ruka, taková trošku nad lidským měřítku, umělá ruka, ta držela bůra. Takže ten bůr ho nepraštil do ksichtu, do obličeje tedy. To byl druhý bůr. Toho stálo toho Tondu zase jako hodinky, celá ta věc. Jo. Potom zase nějak pršelo a pak třetí splátku mu dal, přišel do šatny Tonda Hovadnej a říkal, tak tady mají, kouknou, tady mají, on takhle mluvil. Kouknou, pane Hockovec, tady nemají tu splátku. A dal mu takový malej klíček. A on říkal, Hockovec, tak kde je to tedy? To si prosím najdou tady v té šatně, to někde je. No skutečně pod obrázkem jedním bylo ve zdi taky malinký dvířka, řekněme, jak 10x10 cm
s klíčovou dírkou, ocelový, tedy malilinkej nepatrný sejf, odskud to otevřel, to bylo v ty zdi zadělaný, a tam v tom malým sejfu ocelovým ležel bůr a odskud se ho chtěl vzít a nemohl, protože on byl přiletovaný. Tak to byla třetí splátka, takže on mu na ty hodinky dal 15 korun, že ano, takže a to ostatní už mu nemohl dát, protože no potom už přišly jiný recese, jako Hitler a tak dále. Ale mám dojem, že u Nováku, v tom divadle, já aspoň, když jsem tam ještě hrál v ABC, tak ještě v té šatně porád to tam bylo, sice prázdný a klíček k tomu není, je to zamčený, ale je to tam zazděný, tam někde, já myslím, že ten bůr tam není. A to je to uskutečňování toho vadismu, že ano, já myslím, že člověk má se snažit, aspoň. My jsme ovšem měli různý vadismy, i tedy na jevišti jsme dělali takový písničky různý. Tadyhle byla nějaká, někdy jsem tadyhle viděl ty Vodskovcový knížce, takový ty, on to nazval zvláštním jménem. V té části, kde mluví o poezii v našich písničkách, má takový souhrn písniček, kterým říká Zkazky z nesmyslna. To je moc hezký. A to jsou takový písničky, které jsme si skládali v šatně pro svoji zábavu. Takový, vlastně je to poetismus, jak ho tenkrát svým způsobem i nezval, interpretoval, to jsou vlastně jsou to svým způsobem takový automatický texty. Chceš-li se na to dívat literárně? A nechceš-li se na to dívat literárně, tak jsou to srandovní veršíky. A tenkrát byl, on byl u nás Ferenc Futurista, který to zpíval s těma svýma zubama, s těma velkýma očima, a který on byl futurista, což vlastně on byl dadaista, po ty první světový válce si to lidi pletli. A já ti některý přečtu. Třeba roztržitý hejkal, zanechal v mezeře tři nohy, nemohl se dostat z té nepřirozené polohy, dělal se halekati a děti lekati, děti se ho báli, proto ho nechali v mezeře. A nebo podezřelý sultán česal si po ránu paruku a přitom se díval, co mu to kape zas na ruku. Telefon uchopí, zavolá pochopy, pochopové, halo, mě tu něco kape na ruku. Ze starých pramenů kdysi kraloval starý vedký král. Řečeného krále nikdo se nebál, každý se mu smál. Ať dělal, co dělal, lice chechtal dál, národ byl spokojen, reptal jenom král. Kat, aby tohle spral, jsem blázen sám, jak už vládnout mám. Až teprv Baba Jága, jak praví stará sága, poradila královi jedním rázem, že kdyby líp znal svůj lid, věděl by, co lid chce mít, vážnost, že mu dodá jen kat a blázen. Král, že musí kata míti, aby se lid bál, jen bláznovi dovoliti, aby se mu smál. Král se vrátil na svůj hrad, poslech bábu a byl rád, od té doby panoval kat, blázen a král. Pohádky vyčichly, zapadnul i král a svět dospěl dál. Kde pak jsou ty časy, kdy se národ smál, krize se nebál. Jak se všechno mění a jak ten čas letí, žijem ve znamení kulturních století.
Dnes už lid nepozná, komu se má smát a koho se bát. Čista jasna, kde se vzal, pan nikdo tu se vzal, křičel, jak si přece vzal, jak si vládu! Nemluvil a jenom řval, co nedal, to sliboval, ale na svá bedra vzal funkcí hromadu. Prohlásil se za krále, za blázna, za kata, takže vznikla situace značně napatá. A tak z kata a blázna vznikla hodnost svérázná, vylíhnul se nový tvor, blázen diktátor. Do pohody večera, a to jsme si přísahali, že to bude jenom večer nesmyslů a pohody. A bum ho, za dveřmi je Belzebub nebo kde, a ten si řekne, že vám zkazí večer, a najednou padne slovo, jedno jediné prostinké slovo. Hitler, to slovo, myslím, znělo. A je vám zvláštní, že každý komik, ten největší, ať je to Chaplin nebo Verich, najednou nějak posmutní a jakoby odcházel ze scény. Ten večer se Verich už tak srdečně nerozesmál. I krp hořel, i džvánek byl plný, hovor naopak uhasínal a my jsme se stále vraceli k tomu nestoudnému jménu i k tomu roku, které jméno sebou přineslo. Mobilizace, odebrání konce se osvobozeného divadla, zákaz angažování dvojice Voskovce a Vericha, provokatéři, smutek a bída. Voskovec jako první odjíždí z vlasti. Ale tohle ať Verich dopoví sám. No, čas běžel a jednalo se o to, protože jsme viděli, že se budeme muset uklidit. Divadlo jsme neměli, nemohli jsme pracovat a situace stávala horší a horší. No a teď jsme se snažili jezdit ven. No, to bylo dost těžký sehnat víza. No tak bez podplácení to nešlo. Už tenkrát. A já jsem vždy koupil pro Zdeničku vízum, ačkoliv ona čekala, že jsem blázen. Já jsem říkal, podívej se. Adolf Hitler napsal knihu, která se jmenuje Mein Kampf. Zde tu knihu mám a čtu. Jsem na stránce, já nevím, které. Až do této stránky všechno, co ten dobytek napsal, splnil. Tudíž není důvodu myslet, že nesplní to další. A tady čtu dále, že přijde do Československa. Já počítám, že na jaře tady musí být. A ona říkala, helejce, jeď do Ameriky, jeď s Voskovcem, potřebujete to, podívejte se na divadlo, musíte vidět nové věci. Já tady zůstanu. Já odsaď nepojedu. Pak sem nepřijdou Němci. Já jsem říkal, tak podívej, tadyhle máš pas a vízum. Bylo nejhůř. No a tak dále, jak se si říkají tyhle věci, a odjeli jsme. Ne, nešlo to jednoduše, no ale konec konců jsme tam dojeli. No a tak jsme se dostali 20. ledna, Voskovec odjel dřív z Prahy než já. Já jsem se asi 9 dní vracel, protože to letadlo nemohlo odletět kvůli počasí. Pak mě volal jeden člověk z policejního ředitelství a náhodou člověk, který byl velice komisní, pokud se divadla týkalo, a hrozně chtěl, aby jsme hráli všechno podle cenzury. Já vám mám sebrat pas, pane, protože je proti vám fingované, on to se řekl doslova, fingované obvinění, že jste nezaplatil daně. Já to mám tady ve stole a mohu to zdržet do 9. ledna. Když do 9. ledna neodletíte, tak to musím vydat. A musím vám ten pas vzít. No tak já jsem náhodou 9. ledna, bylo sluníčko a nepadal sníh a já odletěl. A ještě se pamatuju, že tam jsem odletěl a i s Ježkem, tak ten četník, který tam měl službu, se také rozhlíd a také zatnul pěst a tou pěstí zaťatou, což bylo tenkrát takový pozdrav, jednotný fronty, mě zdravil. No, přiletěli jsme do Curychu, tam byla mlha a měli jsme se vrátit. A tak jsem tomu pilotovi říkal, hlice, Franto,
Když se vrátíme, tak je po srandě. Já už se pak nebo dostanu. Vem. No tak on potom, Praha mu nějak mu dávala příkaz, aby se vrátil a on tomu svému radio, tomu hochovi, co obsluhuje radio, řekl, dá se něco dělat. A on říkal, no já nemusím rozumět. A tak tam pořád něco říkal, že nerozumí a my jsme přistáli do ty mlhy, tedy opravdu nechci dělat z toho drama. Ale nebylo to tak, že bych řekl tak, že jsme si nezabili, to bych lhal. No ale přistali jsme, pač ona to neviděl, kousek vedle ty runway a ono to s náma házelo a zastavili jsme se tak asi, no asi tak 100 metrů, řekněme, před hangárem a tam byli takový, tam byli, se pamatuju, tam byli piloti od Němci, od ty Lufthansa a ty mu tak strašně nadávali a on z toho nahoru, z toho okýnka, jak to letadlo stálo, tak tam na mě takhle za tím okýnkem mával a dělal na mě, aby jsme jako šli. A tak šel. Dva se vrátili z té slavné trojice a jeden zůstal. A já se dneska dívám do té moudré vrásčité tváře a děkuju za dnešní večer. Můžu jenom poděkovat. Čas se nachýlil, jak říkávali s oblivou u Verichů a na Grinvičské hvězdárně. A teď už rychle. Dobrou noc. Verichův krt bude ještě dlouho, dlouho plápolat do nocí. Tak často bděl až do svítání a těšil se na další darovaný den. Na nové přátele, na staré známé, které mu ten den přinese. A mějte se tu dobře. To byla poslední slova, která Jan Verich nám vzkázal. A mějte se tu dobře. Netoliko, že je tma, ale nevidím. Vím, že je tu všude tma, já ji nevidím. Vidím jenom to, že nevidím nic, když připustím, že vidím, měl bych vidět víc. Svou hlavu, trup, dvě ruce, nohy nevidím. Tak, kam se poděl můj doposud dokonalý zrak? Na všem leží neproniknutelně modrý mrak. Tmavo-modrý mrak. Sám nevím ani kudy jít mám a kam. A to, že na hlavě tmavomodrý klobouk mám, to je právě klam. Nemám hlad, však co mi naplat, že mi chutná. Co naplat, že ač nemám hlad, duše smutná. Děl 7 hodin, 3 měsíce a 6 let. Melancholicky jsem pozoroval svět. Tmavo-modrý svět. A mějte se tu dobře. To byla poslední slova, která Jan Verich nám vzkázal. A mějte se tu dobře. Pět! Neděl 7 hodin, 3 měsíce a 6 let. Melancholicky jsem pozoroval svět. Tmavo-modrý svět.